město vítalo nové občánky. Myslivci uklízeli les. Cestovatel Karel Wolf navštívil naše město. Proběhlo celostátní kolo soutěže Cvrček 2008. Taneční život se vrací k romským tradicím. Mládež udržuje čistý park. Příjemný den, milí diváci. Je to neuvěřitelné, jak ten čas letí. Máme zde další týden plný zajímavostí, o kterých jste možná slyšeli, ale nemohli u nich být. Proto jsme tu my, abychom vám prostřednictvím reportáží tyto události přiblížili. Vítejte u sledování v pořadí již 15. zpráv letošního roku. V úterý 1. dubna byl v obřadní síni městského úřadu slyšet pláč, smích a křik, který doprovázela hudba a nadšené pohledy všech přítomných. To se jen o slovo hlásila nová miminka. Přivítali jsme jich hned 9. Jak se jim líbilo v dřevěné kolébce, uvidíte právě teď. Včera se vám narodilo lidem děťátko, mělo chmíří na hlavičce jako kuřátko. A tak bychom mohli pokračovat dále. Nejkrásnějším dárkem v životě každého z nás je děťátko, které se má čile k světu. Narodí se maličké, bezbrané a neskušené a záleží jen na nás, rodičích, jak ho připravíme do života. Aby tato novorozeňátka mohla začít sbírat zkušenosti, sluší se je slavnostně přivítat a zařadit mezi občany města, ve kterém žijí. V úterý 1. dubna tomu nebylo jinak. I když je to aprílové datum, nové občánky jsme právoplatně přivítali. Zahájení patřilo dětem z mateřské školy Beruška a dále pokračovala paní starostka, která popřála novorozencům hlavně zdraví a rodičům hodně síly při výchově. Do pamětní knihy na matrice byly zapsáni Rudolf Valentín Miko, Natálie Dvořáková, Lukáš Dziásek, Andrea Kubánková, Hana Šeráková, Anna Štauberová, Karolína Holečková, Matyáš Kroutil, a Martin Šíla. Jedno moudro praví, že každý je strůjcem svého štěstí.
My vám, milá miminka, přejeme, aby toho štěstí ve vašem životě bylo co nejvíce. Každé malé dítě ví, že se myslivci starají o lesní zvířata. Ti radounčtí si svou povinnost zpestřují i úklidem lesa. Každým rokem vyvezou několik kontejnerů odpadu. Naskýtá se otázka, odkud se vlastně ten odpad bere. I my jsme se podívali na likvidaci jedné černé skládky. V naší reportáži se opět vracíme k problematice odpadů. Je zarážející, že v době, kdy jsou ve městě na každém rohu kontejnery na odpad, jsou lidé stále tak nezodpovědní a nepotřebné věci odhazují do lesa. Nikdo z nich si asi neuvědomuje, že tím nejen znečišťuje životní prostředí, ale zároveň ničí úkryty zpěvného ptactva a drobného zvířectva. Tak dnešní akci prakticky pořádáme na úklid serpentin, což děláme každoročně. Je to úklid bordelu po lidech, kteří jsou ze Štětí, z okolí, kteří tady prakticky vyhodit to, co se jim nehodí. Nacházíme tady pračky, nacházíme tady různé roboty, nacházíme tady zbytky z prasat, které byly zabitý doma. Teď vidíte tam sami, že to jsou igelitáky, všechno, PET lahve, všechno tady nacházíme, ale jako lidi to nedávají do kontejneru, který jsou třeba dejme to ve Štětí k tomu. Tady je to jednodušší to hodit a je to. Jako každoročně vždycky o to požádáme, nebo na té organizaci se podílí paní Hellerová z městského úřadu. Tady to vždycky řekneme a zde vidíte, že jako mají k tomu dost velký přístup a dobrý přístup, protože jsem třeba posílal i třeba tu multikáru z městského úřadu s panem Bognarem, který to tady i řídí a sváží ten problém, pneumatický bordel, to je pneumatiky a ty se odvážejí speciálně dolů do skladů a pak se teprve likvidují někde úplně jinde. Co se děje s dalším odpadem, kromě pneumatik? Další odpad se vozí na skladku, tady na mě nahoru a městský úřad za to prakticky platí peníze. Myslím si, že by bylo dobré, kdyby městská policie trošku do toho více zasáhla a chytla nějakého toho viníka a pro výstrahu mu tady dala dost velkou pokutu a vyvěsila prakticky nebo zveřejnila, kdo to byl, aby teda bylo možno se tady tomu těmhle ten serpentinám, je to kus přírody, trošku věnovat. Takže tohle berete jako jarní úklid? Tohle to bereme jako první jarní úklid a pak tohle to děláme ještě na podzim a to potom podle toho, kolik se tady objeví toho bordelu prakticky v těch serpentinách. A je to každý rok stejný nebo letos třeba je to mimořádně větší odpad? Dneska to dá se v takovém průměru, protože bylo tady rok, nebudu vzpomínat nějak dlouho, když jsme to museli řešit i přes městskou policii, kdy tady byl složený celý kamion pneumatik. Ten jsme vytahali spolu s Knotkov, s traktorem, který tady přidává pan Knotek k dispozici. K tomu si myslím, že by bylo patří poděkování panu Knotkovi za to. A zároveň i tomu řidičovi, který tady tomu věnuje čas kvůli naší brigádě. A to jste všichni myslivci? Dá se říct, že jsme tady všichni myslivci a jsou tady mezi námi i děti jako nástupci. No, teď jsme šli zvířátkům čistit ten, aby mohli dobře žít. Tady. A co jste čistili? Les jste čistili? Mm-hmm. Tam máme smrdutí bahno v tom je. A co jste ještě všechno našli v tom lese? Plno skla, nějaký pneumatiky, tamhle jsou. A tady jsem to já udělala pro myšky, já mám ráda taky zvířata. A co ty si našla třeba, co nepatří do lesa? Samý igelity a některý sklo a pak jsem tady se pořezala. Tak to maminka určitě vyčistí. Ale nic moc se mi nestalo pak už. A líbí se ti to ten odpad v lese nebo je to ošklivé? Nelíbí, to je ošklivý. A co by si vzkázala lidem, kteří to tam házejí? Když to tam budou házet, tak bych je dala do vězení za to. Město vynakládá každoročně značné částky na svoz odpadu. Zcela zbytečně se musí platit i likvidace černých skládek. Tentokrát můžeme poděkovat myslivcům, kteří les vyčistili zcela zdarma. Pro letošní rok je les čistý. Myslivci vykonali každoroční svoji práci, kdy se lidé konečně poučí a přestanou ničit tuto nádheru. V
Ve Štětí a blízkém okolí se nedějí jen události, které vidíte natočené. Naše kamery nemohou být u všeho a proto vás o těchto akcích budeme informovat alespoň slovně. Tak například 1. dubna se v tělocvičně základní školy Ostrovní konalo krajské kolo dětského aerobik maratonu. Je to soutěžní cvičení na hudbu s prvky tanečního a komerčního aerobiku. Hodnotí se výdrž, čistota provedení, flexibilita a vzhled. Soutěžilo se ve 4 kategoriích. V 1. kategorii dívek od 7 do 9 let zvítězila Laura Zahálková z Litoměřic. V 2. kategorii dívek od 10 do 12 let zvítězila Petra Beranová ze Štětí. Ve 3. kategorii dívek od 13 do 15 let zvítězila Dominika Kacafírková opět ze Štětí. A v poslední 4. kategorii od 16 let nahoru zvítězila Aneta Holakovská, jak jinak než ze Štětí. Pozvání městské knihovny přijal známý mladý cestovatel a světoběžník Karel Wolf. Ze svých cest si připravuje audiovizuální cestopisné projekce, které prezentuje v mnoha městech naší vlasti. Pro žáky základních škol si připravil zajímavé povídání o Jižní Americe. Nebylo to pouze vyprávění příhod, ale žáci zde měli možnost poučit se například o tom, jak vzniká světlo z karbidové lampy, kterou používají bolívijští horníci v solných dolech. Tak jmenuji se Karel Wolf a v poslední době se věnuji převážně tomu cestování, protože mě to hrozně baví, velice se o to zajímám, jsem vystudovaný vlastně biolog a Jižní Amerika mě hodně přitahuje právě z toho důvodu, že tam je obrovské množství přírody, třeba ve srovnání s Asií. V Asii té přírody samozřejmě je také hodně, ale Asie je hodně o lidech. Ta Jižní Amerika je opravdu převážně o přírodě, jsou tam fantastické hory, krásná amazonská nížina, spoustu zvířat a mě to osobně hrozně moc přitahuje. No a jelikož s přítelkyní cestujeme už 7 let, tak se vydáváme do dalších zajímavých kontů světa a máme to štěstí, že můžeme jezdit na 2měsíční výpravy třeba do Jižní Ameriky. Celkem se v Jižní Americe strávil asi 4 měsíce nebo 4,5 měsíce, kdy 2 měsíce jsme strávili v Bolívii, měsíc v Peru a měsíc v Ekvádoru. Jaký nejsilnější zážitek jste si sebou přivezl? Asi nejsilnější zážitkem, když to tak vezmu, tak byla cesta do amazonské nížiny právě v Bolívii, kde před asi 5 lety byla bohužel pouze jedna jediná cesta, která lidé o tom říkají, že to je nejnebezpečnější silnice na světě, ale to nejnebezpečnější to sedí, ale pojem silnice to nesedí, protože to byla spíše taková jako kozí stezka, široká 2,5 metru, která byla vytesaná prostě do hrozně prudké skály a ta cesta trvá asi 20 hodin, než se do té amazonské nížiny z La Pazu, z hlavního města Bolívie, dostanete. Takže my, když jsme jeli vlastně v tom autobusu, tak najednou jsme vystrčili hlavu z okýnka a viděli jsme prostě 200-metrový sraz hnedka vedle, žádný zábrany, nic takového tam nebylo. A když si třeba představíte, že vlastně ten autobus má 2,3 metru nebo 2,4 metru na šířku a ty nejužší místa měly 2,6 metru na šířku, tak bylo to opravdu ozrcátka, kdy na těch úzkých silnicích byly relativně prudké zatáčky. Když si představíte dráhu jízdy přední nápravy v autobusu, tak ta přední náprava to vybere, tu zatáčku, ale ta zadní náprava už to nevybrala. Takže já jsem viděl, když jsem vykouknul z okénka, tak jsem vlastně viděl levé zadní kolo, jak se protáčí vlastně nad tou prudkou zatáčkou a kdyby jsme byli špatně vyvážený, tak bohužel bychom se nevrátili do České republiky a v podstatě to v tu chvíli se člověk najednou začíná uvědomovat, že by měl takovéhle věci předem promyslet. Řekněte nám vlastně, jak takový cestovatel žije, čím se stravuje, kde spí, jak se aklimatizuje na takové prostředí? Já si myslím, že aklimatizace, o té bychom mohli hovořit pouze ve vztahu, pokud se vydáváme opravdu do nějakých vysokých nadmořských výšek, třeba do těch Ant 4 km a výše nad mořem. Tam člověk musí opravdu strávit třeba 3 dny ve výšce 3000, 3,5 tisíce metrů nad mořem, kdy si přivykne to tělo na tu nadmořskou výšku a pak se může vydávat dál nebo výše. A co se týče takového toho cestování nebo života na cestách, tak je to hlavně o tom, aby se člověk
zžil s tou kulturou, aby se nějakým způsobem trošku uskrovnil, protože přeci jenom ty podmínky pro cestování v autobusech nebo v jiných dopravních prostředcích nejsou tak příjemné nebo pohodlné jako u nás v Evropě, a proto člověk bojuje tak trošku i někdy ze špínou, samozřejmě s únavou, protože si většinou nosíte všechno sami na zádech v nějakém batohu. Člověk si musí zabalit tak akorát, aby to prostě nebylo ani moc, ani málo, aby to mohl vlastně tahat celou dobu na zádech. No a co se týče jídla a stravování, tak je vlastně hrozně důležité, aby váš žaludek nebyl vybíravý, abyste dokázali sníst všechno, co vlastně ta místní zem nabízí. A jelikož já osobně se nemám problém se uskrovnit, tak vlastně z toho cestování si beru jenom to lepší, jenom to krásnější na ty problémy, že třeba někde mi moc nechutnalo, nebo že někde nebyly kvalitní hotely, tak vlastně na to zapomínám a vevnitř zůstávají jenom ty krásné, příjemné zážitky. Je tam veliký rozdíl teplot, asi v té nížině bude určitě tepleji než nahoře. Člověk musí být vybaven pro obojí, že? Určitě je to tak. Vlastně konkrétně, co se týče té Jižní Ameriky, tak tam jsou opravdu velké rozdíly výškové i teplotní. Ve 4 kilometrech nad mořem je prostě nula. Třeba co se týče těch letních měsíců, červenec, srpen a potom v Amazonské nížině jsou prostě třicítky. Ale pokud si člověk zabalí chytře, to znamená, vezme si nějaké termoprádlo, jednu slabou mikinu a větrovku, tak vlastně tyhle ty 3 nebo 4 vrstvy, pokud na sebe navlečete a pohybujete se, dokážete se zahřát, takže nějaké péřové bundy nebo nějaké objemné věci člověk nepotřebuje. A možná, co je zajímavé říci, tak pamatuju si, jak mě někdo poradil, že si mám v podstatě zabalit tak, že když tam bude nejchladnější počasí, tak já musím využít všechno oblečení, co mám v tom batohu, abych dokázal na sebe obléci. Takže je třeba zbytečné si brát 2 větrovky, 2 bundy nebo 2 svetry. Ještě jsem se chtěla zeptat, taková cesta nestojí jistě malé finanční prostředky? Vy scháníte nějaké sponzory nebo je to vyloženě na vaše triko? Je to opravdu na moje triko, není nic jednoduššího, než celý rok vlastně plánovat nějakou takovouhle výpravu nebo expedici a vědomě šetřit peníze na to, že potom jednou přijde třeba květen nebo červen, kdy vy si zakoupíte letenku za 20-25 tisíc korun a potom si vyměníte třeba $1000 a s pomocí těch $1000 dokážete přežít třeba měsíc nebo 2 měsíce v Jižní Americe. Když jsme tady u toho plánování, plánujete další nějakou výpravu? Tak určitě jo, letos bych se hrozně rád podíval na měsíc na Kubu a pokud by se podařilo třeba v příštím roce, tak bychom se hrozně rádi podívali na Antarktidu. A ještě to shrňme, který kontinent vás osobně nejvíc zaujal z toho, co už jste procestoval? Určitě Jižní Amerika. To je prostě moje láska, ta příroda mě hrozně přitahuje a jelikož umím i španělsky, tak se dokážu domluvit vlastně i v těch menších městech nebo vesničkách. Když to, co se týče Asie, tam je vždycky pouze ta angličtina a pokud nenarazíte na inteligentní lidi, kteří dokáží hovořit i v těch asijských zemích anglicky, tak přece jenom je tam trošičku ta komunikační bariéra. Takže děkuji vám za rozhovor a hodně krásných cest a šťastných návratů do České republiky. Děkuji vám moc krát. Velkolepá akce milovníků zajímavých a vylepšených aut Tuning Party 2 zpříjemní jarní sobotu 19. dubna v Litoměřicích. Pořadatelé jsou dobře připraveni na příjezd mnoha zajímavých vozů na základě informace o nekonání mimoňských válek. Všem návštěvníkům přejeme nezapomenutelnou podívanou. Další zajímavou akcí bylo ostrovní divadlení, které proběhlo ve středu 2. dubna ve Velkém sále kulturního střediska. Žáci základní školy Ostrovní spolu s pedagogy si připravili pro širokou veřejnost, ale hlavně pro rodiče, divadelní zpracování 5 známých pohádek. Každá scénka trvala 10 minut. Největší oblibě se těšila pohádka Mrazík. Jestli je kreslení nebo malování darem od přírody, není důležité. Nejedná se o klasické tahy tuškou nebo štětcem. Za vším se skrývá počítačová myš, jemná motorika ruky, postřeh, fantazie a smysl pro detail. Kde lze tyto schopnosti využít, vám přiblížíme v následující reportáži.
Je sobota 29. března a nacházíme se před základní školou v Ostrovní ulici. Za jejími dveřmi se koná celostátní soutěž. O tom, kdo soutěží, kolik je účastníků, jaké je téma, o tom si popovídáme za chvilku. Pod heslem Kdo si hraje nezlobí proběhlo 29. března na základní škole Ostrovní celostátní finále soutěže dětí v malování na počítačích Cvrček 2008. Soutěž Cvrček je soutěž pořádaná v grafice na počítačích, to znamená, že děti, školní děti do věku 15 anebo 18 let malují na počítači podle zadaného témata. Letos jsme měli témata dvě, jedno bylo cestování, pozdrav z prázdnin a druhé téma bylo trošku konkrétnější, byla to známka, poštovní známka z oblasti filatelie. Letošní již 10. ročník byl výjimečný nejen složením poroty, soutěžícími, ale i celkovým průběhem soutěže, jejímž cílem je zapojení mládeže do smysluplné práce na počítači se zaměřením na grafiku, výměna zkušeností a zapojení i nečlenů České společnosti elektroniků do této aktivity. Slavnostního zahájení se ujal předseda ČSE magistr Petr Plachý, starostka města inženýrka Zdeňka Rulíšková a předseda HIFI klubu Štětí pan Zdeněk Forst. Součástí programu byla i zajímavá přednáška zkušeného grafika magistra Libora Bendy o praktickém využití programu Photoshop. Děti nejdříve dělají místní kolo, to znamená zase na zadané téma malují dva obrázky a z nich potom vybíráme do celostátního kola, kde potom z počtu dětí vybírá odborná porota tři nejlepší a každý rok měníme vždycky to téma. A co vlastně hodnotí ta porota na tom výtvoru? Výtvarné provedení, perspektivu, malebné vyjádření, prostě estetično. Většinou jsou porotci z řad vyučujících výtvarné výchovy, takže ti ta svá pravidla už si stanoví. Čím byl letošní 10. ročník výjimečný? No, letos jsme měli radost z toho, že se přihlásilo hodně dětí ze štětských škol, to znamená od nás, z školy Ostrovní, ze základní školy Ostrovní a z Tomáše Garrigua Masaryka. Museli jsme dost vybírat dětí do celostátního kola. Obrázky jsou velmi hezké, děti jsou velmi šikovné a také letos byly velice hodnotné ceny. Na každé téma měli soutěžící hodinu čistého času. Děti povolili uzdu své fantazii, jak jen mohli. Odborná porota, která hodnotila výtvarné a technické zpracování obrázku, měla nelehký úkol. Všechny práce byly zdařilé a každá odhalila rukopis svého stvořitele. V kategorii A žáků do 15 let zvítězila Petra Žvachtová z HIFI klubu Štětí, druhé až třetí místo obsadili rovněž domácí soutěžící Edita Vacková a Radek Šotola. V kategorii B žáků a studentů nad 15 let si prvenství vybojoval Jiří Junek z HIFI klubu Štětí, druhý skončil Lukáš Dorňák z českého HIFI klubu Pelhřimov a na třetím místě Martina Rybová, opět z HIFI klubu Štětí. Je tady vítězka soutěže v kategorii A a já se tě zeptám, byla to dnes tvoje první soutěž? Ne, nebyla. Kolikátý ročník už absolvuješ? Třetí. A už jsi vyhrála první místo, nebo je to premiéra letos? Premiéra. Co jsi kreslila za obrázek? Českou republiku. A mohla bys ho trošku víc popsat? Mapu České republiky. A co na tom bylo zajímavého? Proč si myslíš, že právě ten tvůj obrázek vyhrál? Protože byl asi originální. A tebe se zeptám, ty jsi vítěz kategorie B. Seš tady na dnešním ročníku poprvé, nebo už jsi soutěžil někdy? Už jsem soutěžil. A minulý rok jsi se umístil jak? Minulý rok jsem tu nebyl. Tak předminulý? Předminulý rok jsem se umístil na 11. posledním místě. No tak to jsi postoupil teda krásně. A co ty jsi kreslil za obrázek? Opuštěný ostrov se zapadajícím sluncem. A co si myslíš, že bylo tím hlavním bodem toho, že si vybrali právě tvůj obrázek? Palmy na opuštěném ostrově. A proč třeba dnešní dopoledne si věnoval téhle soutěži a nehonil jsi se někde s klukama na fotbalovém hřišti za míčem? Protože mě to baví. Tak to je dobře. Tak já vám do příštích let přeju hodně štěstí a hodně velkou a bohatou fantazii při vytváření dalších obrázků a gratuluji vám. Děkujem. Cyklus putování po krásách přírody pokračuje. Nyní se společně s účastníky výpravy podíváme do Rumunska a projdeme nezapomenutelným prostředím Dunajské delty. Dobrodružné vyprávění začíná ve čtvrtek, 10. dubna od 19 hodin.
Jarní sobota 12. dubna bude patřit příjemnému výletu za přírodou. Trasa cesty povede přes Stračí k Mordlochu, odtud dále k Harfenici a Klácelce a skončí v Liběchově. Do batůšku přibalte dobrou náladu a oblíbenou uzeninu k opečení. Sraz účastníků je v 9 hodin u restaurace u Věžáků. Skatepark se začne opět hýbat od základů. Sobota 12. dubna bude patřit skejťácké závodní akci pro kategorie do 15 a od 15 let. V 11 hodin se sejdou všichni soutěžící a přesně ve 12 začne ta pravá exhibice jejich umění. Pojďte se odvázat a poznejte ten pravý adrenalin. Nebo se pojďte pobavit na koňský trh, který své brány otvírá již od 8 hodin. Pletení košů, kovářství, staročeské lívance nebo také medovina a spousta hudby. Nenechte si proto tento bohatý program ujít. Fotbalové utkání mužstev SK Mondy Packaging Štětí a SK Roudnice nad Labem se koná v sobotu 12. dubna od 10.15 na městském stadionu ve Štětí. Hravé divadlo Brno zahraje v pondělí 14. dubna od 9 a dále pak od 10.30 velmi dobře známou pohádku o pejskovi a kočičce. Jaro jsme již přivítali a nyní zbývá si jeho chladné začátky zpříjemnit hudbou. Taková příležitost se naskytne v úterý 15. dubna. Na Novém náměstí bude od 18 hodin hrát dechová harmonie města Štětí. Komedie Ještě jednou profesore Antonína Procházky líčí osud vysokoškolského profesora zklamaného shořelým manželstvím a moderní dobou. Utíká do svého milovaného světa literatury, lépe řečeno do dob románu Vojna a mír. Do divadla pod Palmovkou se odjíždí ve středu 16. dubna v 17 hodin z Mírového náměstí. Je tady závěr. Pokud vás zaujala alespoň jedna reportáž z dnešní nabídky, jsme rádi. Znamená to, že naše práce má smysl. Co přináší dětské zprávy, uvidíte za chvilku. Já vám děkuji za přízeň a brzy se těším na viděnou. Vysíláme online. www.štětí.cz Už vás zase vítám u dětských zpráv. Taneční život připravuje cikánské písně a tance. Tato hudba vznikla před mnoha sty lety ve slunné Indii, kde mají Romové své předky. Na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Štětí probíhají soustředění, která se zaměřují na cikánské písně a tance. A jak to všechno začalo? Děvčata, která jsou pevným jádrem občanského sdružení Taneční život, začala spolupracovat s kapelou z Litoměřic. Ta již v minulosti vyhrála mnoho cen na festivalech a její profesionalita je ověřena i stovkami účastníků tanečních zábav a plesů. Finančně celý projekt podpořilo také Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Tato zatím bezejmenná skupina by ráda ukázala všem své umění již v průběhu jara tohoto roku. Jak se jim to podaří a jakých úspěchů společně dosáhnou, dnes ještě nikdo nemůže říci. Ale jistě si zaslouží velkou podporu, a to pravé umělecké Zlomte vas. Naše paní starostka přišla s nápadem, když děti a mládež sedávají v bezručových sadech, že by mohly pomoci i s jejich údržbou. Bylo potřeba uklidit po vichřici Emě. Obvykle jako každý víkend jsme se nudili. Proto jsme uvítali nápad, že můžeme uklidit park. Nám dětem se nemusí říkat dvakrát. Dohodli jsme se, vzali pytle, rukavice a šli na to. Počítali jsme se sbíráním jen úlomků keřů a stromů,
Nakonec jsme ale sesbírali i odpadky. Park byl zanesen i navátými nepotřebnými věcmi a asi také někteří lidé rádi používají keře jako odpadkové koše. Dokonce jsme našli i ježka. Kolem jdoucí byli překvapeni a chválili naší činnost. Celkem se nasbíralo 11 pytlů, které jsme odnesli do sběrného dvora na obchvatu, kde si pan vedoucí stěžoval na nezodpovědné občany, kteří mu házejí odpad před vrata, když je zavřeno. Z těchto lidí si nebudeme brát příklad. Dobrý den, tak tohle jsme nasbírali v parku, po Vyhřici. A kam s tím? No, dáme to tady do kontejneru. V parku nás bylo okolo 20, ale ve Štětí je dětí mnohem víc. Jsem zvědavá, jak vy ostatní pomůžete našemu městu. S touto otázkou se dnes s vámi loučím a příště se určitě koukejte, pač bude na co. Radiodiagnostické oddělení je jedno z nejmoderních vybavených oddělení podřipské nemocnice s poliklinikou. Kromě skiagrafických a ultrazvukových vyšetření může pacient absolvovat také vyšetření rentgenové nebo velmi kvalitní CT vyšetření. Když obvodní lékař pošle pacienta na CT, o jaké vyšetření se jedná? Je to vlastně rentgenové vyšetření, ale na rozdíl od klasického rentgenu tady vidíme i měkké tkáně. To znamená například v hlavě mozek, v dutině hrudní srdce a plíce, v břiše játra, ledviny, slezinu, cévy a podobně. Je potřeba nějaká příprava pacienta před tím vyšetřením? Záleží na tom, jaký orgán vyšetřujeme. Pokud vyšetřujeme třeba jenom páteř nebo nějaké akutní úrazové změny, tak tam většinou kontrastní látku nedáváme. Ale pokud vyšetřujeme hrudník nebo břicho, tak tam je potřeba příprava kontrastní látkou a protialergickými léky. Pacient se CT vyšetření nemusí bát. Kontrastní látka je podávána nitrožilně a většina pacientů cítí pouze teplo po těle. Žádné závažné komplikace nebyly dosud zaznamenány. Unikátní CT přístroj značky Philips, který vlastní podřipská nemocnice, poskytuje velmi podrobné vyšetření většiny těla. Nelze na něm dopodrobna vyšetřit pouze tenké cévičky na nohách nebo rukách. Odhalí však většinu nádorových onemocnění, zánětů, úrazových a pooperačních komplikací. Teď v současné době máme nový CT přístroj, který je velmi rychlý a lze vyšetřit například onemocnění tepen, hlavně těch velkých. Velmi přesný je na zjištění například plicních embolí, to je u nás velmi časté vyšetření. Je nutná žádanka od obvodního lékaře nebo můžu přijít sama? Nemůžete přijít sama, je nutná žádanka buď od obvodního lékaře nebo od ambulantního specialisty anebo z nemocničního oddělení. Současné CT vyšetření se archivuje na DVD nosičích a pacient si dokonce toto vyšetření může na požádání na vlastním DVD nosiči odnést domů. On si to DVDčko může odvést kamkoliv, pokud jde třeba na kontrolu na vyšší pracoviště, tak na tom vyšším pracovišti si to DVDčko otevřou a vlastně mají celé to vyšetření v neskrácené verzi. Odpadá tím duplicitní vyšetření na tom vyšším pracovišti, pacient se nemusí víc ozařovat. V čem se liší klasické rentgenové vyšetření od CT? Klasické rentgenové vyšetření je možné provádět bez přípravy pacienta, to znamená, to je výhoda při akutních stavech, kdy pacient přijde poraněn, nemusíme mu podávat žádnou kontrastní látku, nehrozí tady žádné riziko alergických reakcí.
Ovšem něco za něco, tady zase nedostaneme tak kompletní informaci jako z CT vyšetření, které vidí v pacientovi jak kostní, tak i měkotkáňové struktury, kdežto rentgenové vyšetření zobrazí velmi dobře kosti, hůře už měkké tkáně, tam potom, když je podezření na zranění měkkých tkání, právě přikročíme k vyšetření na CT. Rentgenové vyšetření se nedoporučuje u těhotných žen, kde hrozí riziko poškození plodu. Snažíme se většinou se obejít bez toho vyšetření, pokud ne, tak se dá pacientce ochrana, taková zástěra z olověné gumy, která vlastně přikryje to miminko, aby došlo k co nejmenšímu ohrožení. Když nejsou ty výsledky z rentgenu tady dostačující, může pacient jít rovnou ještě na CT vyšetření? Může a v běžné praxi to tak i děláme, že například je to dobře ilustrovatelné na autonehodách, když u pacienta vidíme nějakou těžší zlomeninu nějaké oblasti, která se na rentgenovém snímku špatně čte, to znamená třeba pánev nebo obratle nebo nějaké složitější klouby v těle, tak zcela běžně pacienta převezeme, v podstatě je to tady u nás na druhé straně chodby, převezeme ho na CT a tam se dovyšetří. U pacientů jsou pečlivě zapisovány naměřené hodnoty záření, které do těla absorbuje, tak aby rizika s ním spojená byla co nejmenší. Dnešní moderní technika umožňuje to, že tedy to záření je minimální a v podstatě ten zisk informace o pacientovi je určitě větší než to riziko, které podstupuje. Roudnici vím dávno, protože se proslavila tím, že výborní výtvarníci, kteří v Praze nesměli vystavovat za starého režimu, tak se uplatnili a roudnice byla útočištěm a tím se stala i pro mnoho zájemců o výtvarné umění jakousi mekou, kam se chodilo. A to je jeden aspekt. A druhý, proč mám roudnici rád, je ten, že jsem byl na Řípu, že jsem si na ten Říp vyšel pěšky a Říp znám už od doby, jsem chodil do ateliéru k Václavu Boštíkovi a od něho z ateliéru nad Královskou oborou byl Říp vidět. A ten teď při této příležitosti v těch cestách na do roudnice, tak ten Říp je vidět z mnoha vzdáleností a musím říct, že se mi líbí čím dál tím víc. Je to skutečně hora, která si zasluhuje tu pověst, jaká je v naší mytologii dána.
Co tady v Roudnici probíhá za turnaj? Tak teďka od čtvrtka do soboty je to mezinárodní turnaj starších žáků 8. třídy. Jsou tady dvě mužstva ze Švédska, Setters a Mora, dvě mužstva z Finska, Jokery Helsinki 1, Jokery Helsinki 2, dále tu hráli Teplice, Letňany, Roudnice a Litvínov. Jaká je úroveň toho turnaje? Já si myslím, že úroveň turnaje je velmi dobrá, zejména ty čtyři mužstva Litvínov, oba dva Jokerity a ten Setr jsou na velmi dobrý úrovni. Komu budete držet pěstičky ve finále? Mně jedno, kdo to vyhraje, hlavně, že se hraje pěkný hokej a opravdu to jsou tady vidět velmi kvalitní hráči. A jsou vidět rozdíly mezi třeba tou českou školou a tou zahraniční? Určitě jsou vidět rozdíly. Ty zahraniční mužstva tolik nefaulujou, daleko víc bojujou, jsou urostlejší kluci a co je největší pro mě jako rozdíl, že mají všechny manšafty, tyhle ty zahraniční mají velmi kvalitní brankáře na tuhle kategorii. Jsou tady čtyři zahraniční týmy, kde byly ubytovány? No, Finové bydleli v Praze, Švédi bydleli v Teplicích. Připravili jsme si pro vás nové zprávy z našeho města. Dívejte se. První reportáž nás zavedl do naší základní školy. Tady se s velkým zájmem setkala výstavka fotografií. Ty poskytli naši učitelé a jsou na nich zachyceni ve velmi raném věku. Děti měly možnost na lístečky hlasovat a snažit se odhalit v této malé anketě, kdo je kdo. Že to není tak jednoduché, zkuste sami. Ředitele naší základní školy, magistra Radovana Rígra, jistě znáte. Odhadněte, na které z těchto fotografií je on. Kdo hádal tuto, měl pravdu. Jak a podle čeho usuzovali děti, na to se můžete podívat. První otázka. Proč zrovna dnes soutěž s fotografiemi učitelů, Petře? Protože je svátek učitelů. Dobře. Který slavný český učitel se vepsal do historie? A kvůli kterému ten svátek učitelů se vůbec slaví? Tak ještě jednou. Jan Amos Komenský. Výborně. Tak, teď se zeptám konkrétně. Petře, poznal jsi na fotografii některého z učitelů? Tak zkus ukázat a říct. Jednička je Radka Pištorová. Pětka je Mirka Kladivová. Tak, kdo dál zkusí? Kdo typuje jinak? Tak, jak typuje Nikola? Sedmička je... paní učitelka Chramostová. Dobře, tak myslíš, že paní učitelka Chramostová. Tak kdo má jiný názor? Honza, poznal někoho? Tady to je paní učitelka Kocorková. Tak Honza myslí, že devítka je paní učitelka Kocorková. Tak jak jste vyplňovali anketní lístky? Pojď k nám. Já jsem zatím vyplnila jenom tady ty. Tak ukazuje, povídej. A to, ale myslím si, že jednička bude paní učitelka Kladivová. Já si myslím, že čtyřka je paní učitelka Kocourková. Čtyřka, takže čtyřku máme tady, myslíš? A myslím, že dvojka je paní učitelka Květa Vávrová. A trojka... je pan ředitel. Tak teď jsme se dozvěděli, že tu máme na fotografii pana ředitele. Troufne si tipnout někdo jinou fotografii na pana ředitele? Má někdo jiný názor? Pozná někdo, Davide? Poznáš pana ředitele na fotografii? Koukej pořádně. Já si myslím, že pan ředitel je devítka. Tak ukáž. Takže tady si myslíme, že pan ředitel v kočárku, v devíce. Kdo má jiný typ? Já myslím, že paní asistentka je tohle. Tak myslíš, že paní asistentka Fialová je sedmička? Tak kdo si typne pana ředitele ještě? Typneš si? Tady ten. Ta šestka. Myslíš, že je pan ředitel? Tak koho si poznala, si myslíš určitě? Paní učitelku Kladivovou. Tak ukáž. A podle čeho?
Podle vlasů. Podle vlasů rozhoduješ, dobře. Koho ty jsi to... Já paní učitelku Chramostovou. Podle obličeje. Tak, podle obličeje. Tak, Honzo, poznal jsi někoho? Radku Pištorovou, tak, jednička. A podle čeho jsi mě poznal? Podle vlasu. Myslíš? Spíš podle obličeje. Podle myslíš, obliče. Že jsem to já, jo? Já si myslím, že... Nevím, jestli jsem takovouhle fotografii někdy viděla u sebe. Tak koho jsi poznala ty? Pančelku Kocourkovou. Tak ukáž. A podle čeho si, to si myslíš, že je pančelka Kocourková? A podle čeho myslíš, že to je? Podle vlasů. Podle vlasů. Paní čolka Věra Hubalová, tady. A podle čeho si rozhodl? Podle obličeje. Podle obličeje, jo. Uh-huh. Myslíš, že se takhle tváří ředitelně? Nevím. Nebo v hodině? V hodině. V hodině se takhle na vás tváří? Hmm. Úterý 1. dubna jsme se sešli na Hošteckém náměstí. Probíhala zde malá slavnost, a to otevření dlouho očekávané ordinace pediatra a výdejny léků. Ta je pobočkou Hoštecké lékárny U Slunce, vedené doktorkou Gabrielovou. A v dětské ordinaci mohou maminky s dětmi potkat doktorku Turkovou. Dneska neděláme krok na měsíci, ale myslím, že děláme další krůček ke spokojenosti našich občanů. A tak jako jsem dneska ráno dostal na stůl ocenění ministerstva vnitra za zřízení checkpointu, tak doufám, že vy dokážete ocenit služby, které od příštího nebo současného měsíce vlastně tady nastanou. Příležitost prohlédnout si nové prostory přivítalo mnoho občanů. Pozvání na tuto akci přijal i ředitel Litoměřické nemocnice, doktor Leoš Vysoudil. Proč Litoměřická nemocnice otevřela dětskou ordinaci v Hošce? Zástupci města Hoštky se obrátili na městskou nemocnici v Litoměřicích s prosbou, zda by jim nepomohli vyřešit dlouholetou tíživou situaci s nedostupností dětského lékaře v tomto městě. My jsme provedli nějakou ekonomickou analýzu, a vyšlo nám, že při zhruba 2,5 dnech v týdnu se nám tato investice vrátí, a proto jsme na požadavek města Hoštky přikýli a domluvili se na otevření ambulance zde v Hošce. Mezi pozvanými byla také zubní lékařka ordinující v Hošce, doktorka Jana Valtřichová. Takže já jsem ráda, že se tady v Hošce zvětší komplexnost lékařské péče a určitě budeme mezi sebou dobře spolupracovat. U mikrofonu vítáme paní doktorku Jitku Gabrielovou. Paní doktorko, otevírá se tady nová lékárna, to už všichni vědí. Můžete nám přiblížit její dobu otvírací? Takže my se budeme snažit navázat tady na místní paní doktorku Zámečníkovou, takže naše otvírací doba by měla navazovat hlavně na její ordinační doby, hodiny. No, budeme se, uvidíme také podle zájmu vlastně občanů Hoštky, zdá se budou přát i nějaké odpolední hodiny, budeme se jim snažit víc říct, uvidíme, jak to půjde. Takže provozní doba se upraví podle vašeho zájmu, to je určitě skvělá zpráva. Ještě se zeptám, paní doktorko, když nějaký lék nebude ten den k dispozici, jste schopni ho dovést druhý den nebo některý další? Určitě není problém objednat a většinou do druhého dne jsme schopni jakýkoliv lék sehnat jako v běžné lékárně. Určitě to není problém. V případě, že by se jednalo o nějaký akutní lék, je po domluvě možné dovést i odpoledne. Prostě bude záležet vloženě na konkrétní situaci. Děkuji. Takže tohle je pro nás všechny určitě perfektní zpráva a budeme se na novou lékárnu těšit a vlastně už ji máme otevřenou. Jsme rádi, že u mikrofonu můžeme přivítat našeho nového pediatra, kterým je paní doktorka Ivana Turková. Paní doktorko, otázka pro vás. Můžete sdělit hlavně našim maminkám, kdy bude ordinace otevřena a jaké budou ordinační hodiny? Ordinační hodiny budou pondělí a čtvrtek od 8.30 do 12.30 a začneme někdy během dubna, ale nevíme ještě přesně kdy, protože ještě se řeší určité administrativní záležitosti. Naše maminky bude určitě zajímat i ordinační hodina, nebo kam se mohou s dětmi obrátit, kam zajet i mimo naše ordinační hodiny. Je domluveno s dětským oddělením v nemocnici v Litoměřicích, že ve dnech, kdy nebude tady ordinace, tak je možno se během dne obrátit na dětské oddělení a potom samozřejmě v návaznosti na dětskou pohotovost, která je vlastně ve stejném zařízení. A proč máme ordinační hodiny jenom 2 dny v týdnu? Protože jsem vlastně v současné době na mateřské dovolené a mám doma malé dítě, takže bych ještě ráda trošku se mu víc věnovala ze začátku, s tím, že samozřejmě později, jak to bude, tak bychom ordinační hodiny rozšířili. Ví se, kdyby mohlo
být víc ordinačních dnů, aby maminky se mohly k tomu přizpůsobit nebo měly vědět co a jak? Samozřejmě to závisí na počtu klientů. Pro normální provoz ordinace je potřeba zhruba 1500 pacientů. Obávám se, že to v tuto chvíli v Hošce není možné, takže jakmile tento počet dosáhne, tak je bez problémů možno provozovat tuto ambulanci 5 dní v týdnu, 8 hodin denně. Poprosil bych pana ředitele a paní doktorku Gabrielovou, aby přestřihli tuto symbolickou pásku. Prosím, pojďte se podívat. O tom, zda ordinace pediatra v Hošce zůstane, rozhodujete i vy maminky, a to tím, že své děti přihlásíte k paní doktorce Turkové. V současné době probíhají mnohá jednání o dopravní situaci ve městě Hoštka. Na toto téma jsme o vyjádření požádali inženýra Pernu, vedoucího odboru dopravy Městského úřadu Litoměřice. Řešení dopravní situace ve městě si v podstatě vynutilo několik okolností, a to zejména nárůst vozidel ve městě a samozřejmě i nová výstavba, která probíhá anebo proběhla v Kochovicích. To znamená, že bylo zadáno firmě, která byla samozřejmě dobře vybrána, zadání, a ona zpracovala jisté řešení, který upravuje dopravu ve městě Hoštka v podstatě ve dvou fázích, ve dvou polovinách, a to, že nám město v podstatě rozděluje krajská silnice druhé třídy, římská 2/261. Já se budu pohybovat ve směru na Štětí, to znamená Kochovice, Stará Hoštka, a samozřejmě je potřeba řešit záležitost pohybu vozidel v jedné i ve druhé lokalitě. Jednak z pohledu, jak už jsem uvedl, nové výstavby i nárůstu vozidel. Jako další připadá samozřejmě i řešení a výměna dopravního značení, protože současné dopravní značení, svislé dopravní značky neodpovídají vyhlášce ani normám, čili předpokládá se, že při řešení tohoto dopravního opatření ve městě se dotkne i výměny jednotlivých dopravních značek, které máme ve městě umístěny. Já na dnešní radě, na kterou jsem byl přizván, budu hovořit víceméně o dvou záležitostech, a to je v podstatě záměru vybudovat jakési retardační zařízení v blízkosti Mariánského kostelička na silnici římská 2/261, a to ve formě kruhové křižovatky. Tuto kruhovou křižovatku bych tam viděl jako skutečně optimální řešení na sklidnění anebo na snížení rychlosti projíždějících vozidel ve směru na Štětí i potom na Litoměřice. A dalším prvkem, o kterém budu dnes hovořit, je v podstatě výjezd z Litoměřické ulice nebo z města na Litoměřice, na křižovatce, kterou všichni dobře známe. Je to křižovatka před bývalým zdravotním střediskem, kde působila paní doktorka Kosová. Čili tady jsem nechal, vrátím se k tomu Mariánskému kostelíčku nebo k tomu prostoru u Mariánského kostelíka, nechával jsem to posuzovat v podstatě třemi firmami, tak, aby jsme skutečně dospěli k názoru, zda se nám tam ta křižovatka hodí. Máme i některé grafické návrhy a vyšlo v podstatě to, že tato křižovatka okružní se nám do tohoto prostoru parametrově nehodí, a i kdyby jsme ji měli nazvat mini křižovatkou, tak v podstatě by to nesplňovalo ty správné regule a pravidla pro projektování. Čili od této kruhové křižovatky jsme upustili.
Budeme tam řešit bezpečnost chodců pomocí ostrůvku na jedné straně u autobusové čekárny, na druhé straně u další autobusové čekárny ve směru na Štětí, ta první směr na Litoměřice Roudnici. Tady se domnívám, že by se situace mohla, co se týče financí, řešit přes Státní fond dopravní infrastruktury podanou žádostí do 15. března příštího roku. Věřím tomu, že by se nám to mohlo povíst a peníze na tento klasický prvek bezpečnosti silničního provozu a zejména chodců ve městě by nám mohl po té finanční stránce vyjít. No a potom další záležitost je ten výjezd z města směr na Masízovickou křižovatku nebo směr na Roudnici Litoměřice a to je teda výjezd v podstatě z Litoměřické ulice. Tam navrhujeme s projektanty řešení, které v podstatě ten prostor té křižovatky udělá přehlednějším a v podstatě, pokud se zpřehlední, tak samozřejmě dojde i k navýšení bezpečnosti provozu na silnici jednak místní, to znamená té naší litoměřické i té krajské, jak já ji říkám, římská 2/261. V každém případě tady je teda návrh té kruhové křižovatky. Ta kruhová křižovatka samozřejmě se škrtá a bude se to řešit pomocí ostrůvků, které zúží samozřejmě průjezdní profil. Řidič v jednom i ve druhém směru bude muset zpomalit. Zkrátí se samozřejmě ten přechod pro toho chodce, čili chodec bude na komunikaci mnohem kratší dobu, než když je bez toho ostrůvku. Samozřejmě ten ostrůvek mu umožní svým způsobem i jakousi ochranu, může počkat, až přejede auto, vydá se zpátky na druhou stranu, jo, nebo bude pokračovat v chůzi na přecházení té komunikace. Stejným stylem bude řešena i situace u čekárny ve směru na Štětí, čili a chtěl bych, aby ta záležitost byla samozřejmě tažena přes ten Státní fond dopravní infrastruktury. Pak jsem tady hovořil o tom výjezdu na silnici Římská 2/261 směr na Masízovickou křižovatku Roudnici a Litoměřice, výjezd z Litoměřické ulice. To, co tady vidíte, tak samozřejmě je jistým návrhem, ale bude pravděpodobně vypadat úplně jinak. V současné době se zpracovává námi navržené nebo uvažované řešení jakéhosi retardačního ouška, kde samozřejmě navede to ucho toho řidiče k té silnici druhé třídy a bude se moct rozhodnout, jestli pojede doprava nebo doleva, samozřejmě mnohem bezpečnějším způsobem. Jo. Samozřejmě k tomu uchu bude, nebo to ucho bude doprovázet samozřejmě i změna dopravního značení, jak vodorovního, tak svislího. Dopravní značení bude samozřejmě řešeno svislé i vodorovné u těch přechodů, u toho Mariánského kostelíka, u těch čekáren ve směru na Roudnici a i ve směru na Štětí. Na minulém veřejném zasedání zastupitelstva města jste byli informováni o zpracování plánu rozvoje města Hoštka na další roky. S tímto plánem se můžete seznámit také na internetových stránkách našeho města, kde se jej můžete nejen prohlédnout, ale i stáhnout. Na vaše připomínky a náměty čekáme do 30. dubna 2008. Můžete je podávat písemně na adresu městského úřadu nebo posílat e-mailem. Pokud chcete nahlédnout do plánu rozvoje města, můžete tak učinit také v kanceláři městského úřadu, kde ji můžete dostat i domů. Zápis dětí do mateřské školky v Hoštce pro školní rok 2008-2009 probíhá ve dnech 15. až 18. dubna, vždy od 8 do 16 hodin. 16. dubna můžete zápis do mateřské školy spojit s návštěvou loutkového představení Sváťova divadla, které začíná v 9 hodin a cena vstupného pro děti je 30 korun. V minulém vysílání vás informoval provozovatel kabelové televize inženýr Semín o spuštění nového programu. Máme pro vás radostnou zprávu, Nova Cinema již funguje. Připomínáme našim důchodcům, že stále platí pozvánka na milé setkání u Lišky 24. dubna v 10 hodin. I pro hoštecké fotbalisty začala sezóna.
V pátek proběhlo utkání mezi Starou gardou a mužstvem Velký Žernosek. Pane Šrotýř, jak jste se v zimě připravoval? Jaký bude zápas? Pěkný. Jak jste se připravoval v zimě? Vůbec. Ještě jednou? Vůbec jsem se nepřipravoval. Hvězda naší kabelové televize, jaká byla zimní příprava? Výborná. Zápas s jakým mužstvem vás dneska čeká? Velké Žernoseky. A vyhrajete? Jasně. Jak to vidíte, vyhrajete? Vyhrajeme, to jasný. Jo? Takže zápas nebude stát za nic? To bude určitě. Jasně. Připravovali se ostatní. Elánu mnoho. Bude dneska výhra, nebo jak to vidíš? Výhra. Skální fanoušek, jaká je perspektiva našeho mužstva? No, zatím špatná. Uvidíme po hře. Ani vy nevěříte v naše? Jo, určitě dneska vyhrajou. U mikrofonu máme inženýra Josefa Schenfelda, hospodáře tělovýchovné jednoty Sokol Hoštka. Jsme na zápasu Starý gardy. Ta nebyla v loňském roce moc úspěšná, tak jaká byla příprava přes zimu? Tak já nejdříve zdravím diváky kabelové televize a trošku bych popravil tu neúspěšnost. Myslím si, že nehráme proto, aby jsme měli nějaké umístění v tabulce, ale spíš pro radost. A minulý podzim skončil, že jsme byli asi druzí nebo třetí odzadu, úplně přesně nevím, ale myslím si, že máme ambice tuto jarní část sezony dosáhnout lepšího umístění, protože máme některé nové mladé tváře, například Jaroslava Sajlera a Petra Hajkala. Takže věřím tomu, že to umístění se ještě zlepší. Pro lidi, kteří se fotbalu nevěnují, Stará garda, od kolika let jsou hráč a je tady vypočítaný takový nějaký průměr, kolik mají třeba hoštečtí? Tak Stará garda to je věková kategorie, která je od 35 let a výše. Co se týká věkového průměru, tak to se musím pro příště polepšit a spočítat to, ale většinou jsou to hráči kolem 50 let. Ale máme tu mladé, těch 35 let, ale máme tu taky starší, kterým bude záhy 60. A zcela úplně ještě nedávno hrál pan Paleček a tomu je něco málo přes 70 let. Máme začátek fotbalové sezóny a pro zájemce fotbalu, kde se ženou nějaké termíny zápasů? Tak já bych chtěl právě všechny diváky kabelové televize a všechny občany Hoštky pozvat na domácí utkání a pokud byste hledali, kdy se zrovna konají, tak máte možnost to najít na několika místech. Máme svoje vlastní internetové stránky, adresa našich stránek je www.hoštka.team.cz nebo rozpisy utkání můžete najít na stránkách města a také můžete sledovat rozpisy utkání i výsledky utkání v novinách v Litoměřickém deníku. To je asi tak všechno k těm rozpisům utkání. Ještě jednou se dnes vrátíme do naší školy, která v prvním ročníku začala vyučovat nejen podle školního vzdělávacího programu, ale zařazuje i prvky činnostního učení. Co to pro prvňáčky znamená? S tím nás seznámí magistra Mirka Kladivová. Program dalšího vzdělávání učitelů vznikl v rámci projektu vzdělávacího střediska činnostního učení v Praze. Předpokládá praktickou, reálnou a ověřenou cestu, jak lze učit radostně a přitom dosahovat výborných vzdělávacích výsledků. Byl podpořen z Evropského sociálního fondu a postupně vznikla i síť tvořivých škol. Co to pro žáky znamená? Jsou zapojováni do konkrétních činnostních postupů, postupem času si vytvoří své postupy, mají prostor k tvorbě vlastních otázek, uvažují a docházejí k výsledkům. Činnostní učení je založeno na metodě objevování. Žáky necháváme, aby všechno, co mohou sami dělat, také dělali. V průběhu roku je žák veden k samokontrole, samohodnocení a odpovědnosti. Učí se pracovat sám a spolupracovat s týmem. Konkrétně může taková hodina vypadat na naší škole například takto. V samostatné činnosti žáci pracují každý se svou pomůckou, sestavují, modelují, třídí a podobně. Manipulují s pomůckou společně s učitelkou a pak si vytvářejí představu o konkrétním učivu.
Následuje pozorování, rozhovor o pozorovaném a vyvozování závěru. Žáci si sami vytvářejí podobné příklady a situace. Umožňuje samostatně se rozhodovat a projektovat. Procvičování učiva při činnostním učení následuje až po úplném porozumění. Využíváme opět různých didaktických pomůcek v rukou žáků. Činnostně vedená výuka děti baví. Umožňuje jim naučit se všem základním poznatkům ve škole a doma procvičovat jen to, co už se ve škole naučili. Činnostní učení také umožňuje učitelce propojovat jednotlivé předměty v rámci vyučovacího dne. Například v hodinách českého jazyka jsou průběžně zařazovány tělovýchovné či hudební chvilky, tak, aby vhodně doplnili probírané učivo a zároveň žákům pomáhají udržovat pozornost. Výtvarná výchova doplňuje například prvouku, může ale prolínat i do všech zbývajících předmětů. Učitelka žákům pomáhá lépe pochopit problém, zapojuje více dětských smyslů a toto vše vede k lepšímu zapamatování probírané látky. Nedochází tak ani k přetěžování, protože dítě si vlastně hraje, manipuluje, přendavá, ukazuje, skládá, vystřihuje a podobně. Nelze čekat, že při takové metodě bude ve třídě ticho jako v kostele. Pokud žáci pracují ve skupinách nebo ve dvojicích, je potřeba domluvit. Na druhou stranu se musí postupně naučit i soustředění a pozornosti a hlavně zvládnout sebekázeň. Oči, uši, pusa, noc, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, noc, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, noc. V dnešním archivním okénku se opět vrátíme do roku 95. V podzimních relacích jsme se postupně věnovali mnoha tématům. Sledovali jsme práce na obnově fasád, na náměstí započaly práce na stavbě kašny, na kterou byla později nainstalována socha svatého Jana Nepomuckého, původně umístěná na mostku přes Obrtku. Obnovou procházela i zeleň na náměstí. Velkou změnou procházela i budova školy. Začaly práce na zbudování střechy a velká rekonstrukce probíhala i v tělocvičně. Nová okna, nové plovoucí podlahy. I průběh těchto prací jsme postupně sledovali. Na svou rekonstrukci čekal také dům číslo popisné 169, ve kterém vzniklo několik bytových jednotek a v přízemí dosud dobře fungující samoobsluha. Občas jsme v této době zašli na fotbal. V listopadu jsme navštívili kostel svatého Otmara při příležitosti oslavy svátku tohoto světce, patrona naší obce. Vážení přátelé, nejprve vás zveme na návštěvu chrámu svatého Otmara, který poprvé od války navštívil biskup dr. Josef Koukl a sloužil pontifikální mši svatou. V minulém vysílání z radnice jsme navštívili taneční kroužek fungující na naší škole. V tomto vysílání navštívíme taneční kroužek, který fungoval na naší škole v roce 95. Na sále radnice probíhala tradiční mikulářská besídka. Příště v archivním okénku společně navštívíme taneční zábavu, která probíhala v lednu roku 96 a myslím si, že se budete dobře bavit.